A já se teďka zeptám vlastně panelistů, jestli mají něco vysloveně komentáře k sobě navzájem, nebo chtějí ještě něco teďka poznamenat. A mezi tím i další, kdo je tady, tak mají buď to možnost v chatu, nebo pomalu budu moct i říct přímo svoje. Buď to napíšete do chatu, prosím o slovo, nebo tam máte dole reactions a v tom zvednete ruku případně a tak. Tak já možná tu diskuzi vykopnu, když jsem vlastně začínala i tou svou prezentací. Chci moc poděkovat za krásné příspěvky, poděkovat Lauře, s kterou spolupracujeme velice těsně, že dořekla to, co jsem neřekla já, a řekla to vlastně v tom kontextu projektu, který ona sama vedla. Děkuji Zuzaně za její prezentaci hlavy, protože myslím si, že je to výborná inspirace. Mně se hrozně líbilo to srovnání, jak byla ta obrazovka rozdělena na jedné straně umění a na druhé straně škola, a pak tam bylo aktivní občanství a škola, tak se mi zdálo, že místo toho umění a aktivního občanství tam klidně mohlo být vzdělávání pro udržitelnost, protože prostě jeho základem je narušování těch zaběhaných vzorců myšlení. My jsme teďka dokončujeme projekt udržitelné spotřeby a tam je prostě jasné, že to, na co jsou lidi zvyklí, co berou jako samozřejmost, tak je potřeba velice zpochybnit a vlastně postavit tu lidskou kulturu trošku na jiných základech. Takže to si myslím, že úplně do toho zapadá. Děkuji teda Míše za to, že udělala takovou krásnou tečku, protože jsem moc ráda, že ty naše teorie, trošku suché, našly svoje vyjádření v takových krásných aktivitách a že tohleto se děje na těch školách. A myslím si, že to propojování vzdělávání pro udržitelnost s uměním má opravdu velkou perspektivu, nebo bylo by to hrozně zajímavé, kdyby se to dařilo i takhle nadále pokračovat v té spolupráci. Takže děkuju. Já mám možná jenom poznámku, jak tam Zuzana měla, že vlastně Fridays for Future a páteční stávky jsou nepřijatelné, tak teďka už jsou ty školy ve stávce skoro rok a ku podivu to nějak tak jako zdaleka lidé se o to tolik nestarají a když se o to starají, tak protože teda se musí o ty děti starat doma, ale lidi, kteří nemají děti doma, tak většinou to tolik nezajímá a myslím si, že je to vlastně daleko horší. Takže máte ještě někdo další komentáře? Já bych možná jenom navázala na vás, Jiří, jak jste říkala, že teďka to najednou možná rodičům by nevadilo, že se i třeba jeden den, anebo možná doby, jak dlouho děti neučí. Já si myslím, že tadyhle ta, a už to bylo vyřčené několikrát, jako není to můj názor, jenom to chci znova jako podpořit, že vlastně díky té aktuální situaci, té pandemii, tak jako má, si myslím, že se téma vzdělávání stalo tématem veřejným a diskutovaným. A protože doteď prostě každý rodič, každý člověk byl vlastně odborníkem na vzdělávání, protože přece do školy chodil, takže ví, jak by ta škola měla vypadat, protože on tam taky odseděl x hodin, takže proč by to tam tak třeba stejným způsobem nemohli odsedět jeho děti. A myslím si, že teďka je to veřejná debata, což si myslím, že je hodně dobře. No, oni taky, ty rodiče najednou vidějí přímo doma, jak ty jednotliví učitelé třeba vzdělávají a jakým způsobem učí. A myslím si, že to teda musí být hrozný tlak na ty učitele, ještě, že nejsem učitel. Ale jenom ještě k tomu mám poznámku, že ale bohužel si myslím, že tady hodně se nemluví, moc se nemluví o tom v rámci toho vzdělávání, že současná pandemie naprosto vyřazuje určité procento společnosti, kde se rozevějí nůžky mezi těma, kde vlastně rodiče se o ty děti dál starají a ty děti se vzdělávají a možná, že i lépe. Ale je tady velké procento, můj odhad je 20% dětí, které prakticky se dnešní výuka netkne.
A Lauro, máš ještě k tomu taky něco? Jo, ano, možná řekla bych, že Společnost pro kreativitu ve vzdělávání má velký úspěch, obzvlášť s dětmi, kteří nepřipojují tolik ve vzdělávání. A dělali projekt, celý jako národní projekt po celých Čechách, podpořit žákům z nevýhodnění, jak se jmenuje, možná Míše, jestli chceš říct něco o tom, ale na základě jako dlouhý výzkum v Anglii se ukázalo, že ten kreativní učení je fakt jako funguje, aby připojili děti, které běžně nepřipojují do školy, tak myslím, že teďkon jako je to určitě jako čas najít způsob, jak jako čelit ten problém, jak si řekl Jiří, že teďkon je velký, jako ty nůžky se otevírají a co budeme s tím dělat. A ten kreativní učení je jeden řešení. Já bych možná na to, jestli můžu, navázala. Mám k tomu dvě věci. Jedna věc je to, že ano, teďka úplně některé děti vypadly ze vzdělávacího systému, ale myslím, že to je dlouhodobý problém školství. Myslím si, to je podložený datama, že vlastně škola nedokáže, ani když děti chodí do školy, vlastně snižovat rozdíly mezi dětmi, které vlastně ty děti, které mají už podporu od svých rodičů, vlastně nadále se hlásí na střední vysoké školy, ty děti, které vlastně tu podporu od rodin nemají, tak jich škola nedokáže vyrovnat a nedokáže v tom pomoct, aby tadyhle ty sociální rozdíly stíraly mezi dětmi. A navázala bych na Lauru na to, jak říkala, že ty projekty vlastně pomáhají tadyhle těm dětem se zapojit, tak já to vnímám jako důležitý taky, že vlastně díky těm kreativním metodám si myslím, že se dokáže vyjádřit mnohem větší část dětí než takovým tím klasickým způsobem, kdy třeba jsou ta participace dětí je dělaná třeba skrze školní parlamenty, kde dost často jsou zapojováni jen ty premianti třeba těch tříd a nemůže se tam vlastně vyjádřit vlastně jakoby ta široká populace těch dětí, který tam ten hlas nedostanou, takže skrze ty kreativní metody se můžou vyjádřit najednou děti, které v té třídě nemluví, jsou považovaný za třeba raubíře nebo na sobě zbytečně upozorňují, tak najednou dostanou v takovýchhle projektech roli a dokážou mít svůj názor a vyjádřit ho. To je, myslím, hodně důležité, že to vlastně míří mimo to vysoce kompetitivní prostředí školní. Já sice nemám nic proti projektu Úspěch pro každého žáka, ale myslím si, že ten úspěch by neměli zažívat jako vlastně vyjádření nějaké své individuální excelence, ale spíš by ho měli zažívat jako úspěch při spolupráci nebo vůbec utváření toho prostředí, v kterém žijí a radost z toho, že funguje tak, jak si představují. Já bych chtěla navázat na to, co říkala Laura. Ona povídala o projektu, který se jmenoval Kreativní partnerství pro inkluzivní školu. A ten jsme vlastně realizovali na, nevím, hodně školách v celé České republice. A týkal se právě inkluze především romských dětí. A co se týče různých rolí v projektu, tak ono je právě dobré, že ty žáci si můžou opravdu vybrat a zaujmout tu roli, která vyhovuje jim, pokud jsou třeba stydlivější, tak si můžou vybrat roli například jako dokumentarista, můžou stát za foťákem a celý ten projekt vlastně dokumentovat, můžou rozvíjet nějaké své talenty
které běžně nevyniknou. Například to může být zpracování třeba nějakých jako videomateriálů nebo organizační schopnosti. Můžou se věnovat návrhové tvorbě nebo se třeba chopit nějaký vedoucí role. A ještě k tomu projektu KPIŠ, tak jedna zajímavá zkušenost byla třeba v jedné třídě v Kraslicích. Jsme měli zapojeného slam poetristu Filipa Koritu, který pocházel ze Sokolova, což je vlastně město Přeskopec. A pro ty žáky bylo zajímavé se vůbec setkat s takovou inspirací, že viděli vlastně jako kluk, který pochází prostě z prostředí tam jejich místního, které jedná se o vyloučenou lokalitu, tak se stal uznávaným slam poetristou a oni se běžně jako s takovým vzorem třeba ve své rodině nebo ve svém okolí nesetkají, tak to bylo určitě zajímavé. Já se zeptám, jak si z dalších mimo panelistů žádné dotazy nejsou, když tak si zapněte mikrofon, řekněte rovnou případně. Můžeme si tady povídat dál mezi panelisty. Ani na YouTube se další dotazy neobjevují. Já se zeptám možná ještě panelistů, myslíte si, že se vlastně to vzdělávání ve školách za posledních 30 let se tady mnoho technických věcí úplně změnilo. Internet před 30 lety bylo takové pomalé připojení mezi výzkumnými ústavy, třeba akademie, to jsme něco třeba uměli a neměli jsme počítače a tak. A dneska na tom internetu vlastně to, co se děti memorují, tak vlastně si najdou všude na internetu. Jakým způsobem si myslíte, že se to vzdělávání změnilo a kde vidíte to, že se stále vlastně nezobrazí to, co se ve světě změnilo? Mohu třeba Janu začít. No tak na můj vkus se české vzdělávání právě nezměnilo, protože vlastně ono čelí tomu, že těch informací je stále více. V podstatě už i naše děti, které dneska jsou dospělé, tak na střední škole měly biologii, která nebyla jejich hlavním předmětem. To, co já jsem se dozvěděla až na škole vysoké, a myslím si, že ten tlak se stále stupňuje. Přitom ty informace existují a jsou snadno dohledatelné, co ty děti potřebují. Oni potřebují rozvíjet metodické myšlení v těch oborech tak, aby si byli vědomi, že každý ten obor je postaven na jiné metodologii a tak dále. A to se vůbec neděje. A myslím si, že to vzdělání prostě se řítí velkou rychlostí proti zdi a musí to skončit nějakou velkou srážkou. Uvědomili si to už Finové, kteří mají úplnou reformu vzdělávacího systému, neučí po oborech, ale po takzvaných fenoménech. Mají phenomenon-based learning a tam ten fenomén je prostě nějaký jev ze světa, například spotřební chování nebo zkrátka nějaký jev, na kterém můžou demonstrovat více oborů od přírodních věd přes společenské vědy až po nějaké praktické důsledky. Takže oni se učí po fenoménech a vlastně mají jedním z principů toho jejich vzdělávání je digitalizace, schopnost v tom elektronickém prostředí se pohybovat, a druhým hlavním principem, a to hodnotovým, je udržitelný rozvoj. Je to vlastně základ celého toho systému, jsou hodnoty udržitelného rozvoje. Takže to je, myslím, takový jako docela dobrý příklad, který už funguje několik let, už je to, myslím, od roku 2016. Taky pak jsou tam daleko lépe schopni rozeznat na internetu různé fake news a podobně, což je pro mě velmi třeba důležité. Laura, jak to vidíš ty? Nebyla jsem tady před 30 let, ale nevím,
necítím úplně jako schopna odpovědět na otázku, ale právě mi přijde, že fakty jsou nějak tím, nechci říct nejméně důležitý věcí, protože samozřejmě fakty a nějaké znalosti jsou super důležitý, ale jak pracovat, jako vidím se na svůj děti, kdy mají jako ty hodiny, jako IT hodiny a začíná jako probrat, jak poznat fake news a jak se dá tvořit fake news, tak jsem zjistila, že můj 11letý syn už umí vytvořit fake news, kdyby chtěl, tak no, ale ráda bych viděla mnohem víc důraz na ty kompetence a ten jako zavřít ten propas mezi ta legislativa nějaký jako národní dokumenty, které důrazňují jako důležitost kompetence a co se děje ve škole, kde jako mám pocit, že spousta čas jako učiteli nemají čas přemýšlet, jak pracovat s nějaký kompetence určitě, jako samozřejmě, ale nemají jako čas úplně jako pracovat komplexně. Jsou pod velkým tlakem. Jo, děkuju, Laura. Zeptám se Zuzany, v podstatě na to též i se hlásí. Jo, no já jsem k tomu chtěla dodat, že vlastně ředitelé mají velkou autonomii v České republice a je vlastně spoustu škol, které se vydali nějakým jiným směrem a jsou schopní vlastně učit podle mě i jako zajímavě. I ty národní dokumenty jsou vlastně, pak, že by si jako škola si může hodně přizpůsobit, protože si každá škola vytváří svůj školní vzdělávací program a ten vlastně jako je v tom ta škola hodně svobodná, ale myslím si, že celý ten systém vlastně brzdí jakoby celkově předsudky celé společnosti k tomu, jak to vzdělávání má vypadat a co má, jakou má mít funkci. Jak už jsem o tom mluvila, ten kolotoč toho, té přípravy na to zaměstnání, jo, to zkoušení maturity, tak to je prostě velký problém. Nebo vlastně vůbec není jako tady debata se na ty věci podívat úplně radikálně, protože kdo ví, jestli bychom se třeba neměli víc učit třeba umět rozdělat oheň bez syrek nebo poskytnout první pomoc, jak to, že tohle třeba není zásadně důležitý umět poskytnout první pomoc. A takováhle jako radikálnější debata tady vůbec není. Já myslím si, že to je jakoby celospolečenský problém, protože ani jako naopak, když nějaká škola se vydá nějakým jiným směrem, tak musí strašně moc argumentovat rodičům a vysvětlovat a je to podle mě celospolečenská otázka. Tak ještě Míšu, prosím. Jo, tak já bych chtěla říct, že z naší zkušenosti je to hodně o vedení škol a o jednotlivých pedagozích, kteří jsou vlastně zapojeni do našich projektů, někteří jsou otevření a vlastně sami v podstatě realizují svoji výuku skrz nejrůznější kreativní aktivity a kompetentní učení a celostní zapojení žáků. A někteří se tomu jako hodně brání, ale právě třeba ta spolupráce s umělcem z mého pohledu jim může dodat potřebné metody a postupy, jak tu svoji výuku obohatit, něco, co se třeba nenaučili na vysokých školách. A s čím se taky setkáváme, je občas ta rezistence rodičů. Jo, že někteří rodiče blokují třeba i zapojení svého dítěte do projektu, protože si myslí, že se tam vlastně nic nenaučí, že se jenom hraje a přitom vlastně zážitkové učení, autentické učení opravdu ty žáky rozvíjí a oni se učí, jako nejenom hrají, ale opravdu se učí během těch projektů.
No, děkuji, já myslím, že určitě. Teda musím udělat ještě pochválit učitele zase na druhou stranu, protože dokázali během té covidové krize úplně změnit vlastně systém výuky. A to, co se nikde nikdo neučil, tak najednou online jsou schopni učit. Takže i tam je zase, že ty učitelé toho mají hrozně moc. Paní Nechutná, zřejmě nám chce se něco zeptat. Haló? Tak nevím. Paní Nechutná, jestli nechce, tak já ji teda umlčím, aby trošku nám to tady... Ne? Laura se hlásí. Laura, prosím. Jo, díky. Jenom chtěla jsem jako navázat na to, co řekla Zuzaně, o jako, že myslím, že potřebujeme jako vrátit se na otázky, jako co je význam školy. A mám pocit, že nevím, jestli opravdu jako otevřený, jako mluvíme o tom, jako, nebo ten diskurs, jako veřejný jako diskuse, opravdu jako, jestli jako týmu jako zeptáme se, jaký je význam školy. Ano, máme být jako schopný fungovat společnost, co se týče jako kariéry, nebo máme být schopný spolupracovat, nebo rozdělává oheň nebo cokoliv, ale mi přijde, že ta debata jako chybí, ta otázka. A mám pocit, když spolupracujeme s učitelmi a jako žádný učitel, s kým jsme pracovali, každý chce jako připojit znovu na ty důvody, proč začali učit, že mají zájem o děti, chtějí jako pomáhat rozvíjet ten celý osobnost. A já jsem ráda, že ty projekty, které děláme, jako nabízí možnost učitelem jako dělat prostor na to, aby pracovali s žákama, aby měli trochu jiný pohledy na jejich žáci, že občas vidí něco úplně jiného na nějaký žák, který projevuje nějak, a potom jako pozná ta učitelka, pozná ten žák jako celý člověk. Jo, to bylo všechno. Tak jo, děkuju moc. Máme poslední 2 minuty, takže kdo chcete ještě něco říct na závěr, tak si vemte slovo teďka. Tak já možná to vykopnu zase. Můj názor, který už vlastně 20 nebo více let se snažíme nějakým způsobem prosazovat, je, že to školství by se mělo změnit, že ty principy změny jsou známé. V tuto chvíli je to především koncept kompetencí, který ale u nás není úplně dobře přijímán v té odborné rovině. A pokud o tu změnu chceme usilovat, tak je hodně důležité si uvědomit, jací všichni aktéři vlastně tu podobu toho školství ovlivňují, že jsou to ministerstvo, pedagogické fakulty, samotní učitelé, rodiče a děti a třeba ještě nějaké další organizace zájmové, které se o toto téma zajímají. A každý z těchto aktérů má určitou moc a určitý vliv a je potřeba s tím počítat, protože prostě když bychom třeba vynechali pedagogické fakulty, které mají do značné míry autonomii v tom, o čem ty své studenty učí, tak asi vlastně k těm změnám nikdy nedojdeme. Tak ještě někdo? Já bych za sebe možná jenom chtěla říct, že pro mě osobně je to jako úžasná zkušenost právě spolupracovat s učiteli, protože se od nich taky hodně učíme. Získáváme vlastně vhled do tříd a na žáky skrze jejich pohled, skrze jejich oči. A
vlastně za poslední rok i ty projekty, které realizujeme, tak se nám daří realizovat online, přestože je to úplně neuvěřitelně komplikované a mám fakt velký respekt k jejich práci a k tomu, jak to všechno zvládají. No, to online je opravdu výzva, když slyším od někoho o online skautských schůzkách a podobně, tak nějak jako nechápu, co to je, teda poctivě řečeno. Ale snad zase budeme schopni vlastně přenést tohleto do reality a do offline, protože si myslím, že právě přesně pro tohle ten typ vzdělávání je hrozně důležitá ta forma, kdy se lidi můžou normálně setkávat spolu, jak si tváří v tvář, tak přejme si, aby to bylo co nejdříve. Já děkuji všem panelistům dnešní schůzky, Janě Dlouhé, Lauře Henderson, Míše Kuříkové i Zuzaně Demlové. A jenom v rámci Společnosti pro trvale udržitelný život vás pozvu na náš další webinář, který se bude konat zase první úterý v měsíci o 16 hodin. A bude to opět webinář, ne seminář, jak jsme byli zvyklí na Novotného Lávce. A bude zcela konkrétně k příkladům dobré praxe přípravy na klimatickou změnu. Bude to 4. května o 16 hodin. www.stus.cz najdete vlastně informace podrobnější na Facebooku a podobně. A také na stránkách www.stus.cz najdete záznam z dnešní besedy. A pokud mě panelisté pošlou prezentace, tak tam budou i ty prezentace. Takže já vám moc děkuju, přeju příjemný zbytek dnešního letního zimního dne. Tady máme ještě venku trošku sněhu, tak nevím, doufám, že hlavně, že nám nezmrzly meruňky. Mějte se moc pěkně a děkuji za účast a nashledanou. Nashledanou, hezký večer. Já taky moc děkuju, že jste se připojili a strávili s námi hodinu a půl.